No a dneska budeme procvičovat. Já nemám tu už žádné tabulky, protože tabulky máte ve své hlavě. A kdo je ještě nemá v hlavě, má je určitě napsané v nějakém sešitě, nebo jste si vyrobili nějaké tabulky, které budete používat, no a nebo máte třeba i tu naši záložku. Co budeme procvičovat? Procvičovat budeme skloňování první a druhé reklinace. Podíváme se i na nějaké předložky. Dobře? Takže připravte si tabulku první deklinace, tabulku druhé deklinace a připravte si přehled předložek se čtvrtým a šestým pádem. No a jdeme na to. Takže nejlépe bude, když si samozřejmě zastavíte video, uděláte si překlad všech těch slov a až to budete mít hotové, tak se s námi podíváte, jak mělo vypadat řešení. A my si to už spolu můžeme vyzkoušet, protože vy už připravení jste, a teď si to s námi pouze kontrolujete. Jdeme na to. Rakovina žaludku. Rakovina. Cancer cancri masculinum. Žaludek. Ventriculus ventriculi masculinum. A teď už to musím jenom poskládat k sobě. Je to rakovina koho, čeho, žaludku. Čili kdo, co, rakovina. Cancer. Koho, čeho, žaludku. Ventriculí, protože tvar ventriculí je tvarem genitiv singuláru. Prasklina aorty. Prasklina je ruptura, rupture, femininum, aorta, aorta, aorte, femininum. Jsou to tady obě mají genitivu a e, čili obě se sklonují podle první deklinace. Tady si ještě můžeme představit, že to byla druhá, nevím, jestli to vidíte. Takže prastina je ruptura, koho, čeho, aorty, tedy genitiv singuláru, aorté, výborně. A jdeme dál. Období před křečí svalu. A to není těžké, nebojte. Období periodus periodi femininu, je to tedy druhá deklinace. Před je předložka, je to ante a ante se pojí s akuzativem, výborně. Křeč, spasmus, spasmí, maskulinu, druhá deklinace. Sval, musculus, musculi, maskulinu, taky druhá deklinace. No a je to. Takže období je periodus. Je to kdo co období? Periodus, před, ante. Tady mám čtvrtý pád. Čili tohle musí být ve čtvrtém pádu křeče, předkřečí, spasmus, čtvrtý pád je spasmum, křeče koho čeho svalu, koho čeho je druhý pád, tedy muskulí. Takže periodus ante spasmum muskulí. Dobře. Trn lopatky. Trn je spína, spíné, femininum, to je první deklinace. A lopatka je skapula, skapule, femininum, to je taky první deklinace. Takže spína, koho, čeho, to je druhý pád, čili genitiv, koho, čeho, skapule. Ověřte si ve své tabulce, že opravdu koncovka E je koncovkou genitivu. Jo? Tak, zlomenina prstů. Zlomenina je fraktura, fraktura je femininum, čili první deklinace. A prst je digitus digiti masculinum, to je druhá deklinace. A tohle je singulár, zlomenina, a prstů je plurál. Koukáte do tabulky? Takže zlomenina fraktura. Koho čeho, digi, plural, digitorum. Fraktura digitorum. No, zkusíme další. Kapka vody. Guta, gute, femininum, čili první deklinace. Voda. Aqua, aqua, femininum, to je taky první deklinace. Ptáte se, jak to poznám? To jsem se musela naučit. No, to se nedá poznat. Ale když se naučím, že je guta, guté, femininum, tak to
že je to první deprivace. No to se musím naučit právě. No to nepoznáte. Takže kapka vody je kuta, koho čeho, najděte si v tabulce ten správný tvar, koho čeho, tedy genitiv singuláru, první deklinace, akve, správně akve, kuta, akve. Období během zlomeniny vřetení kosti. No, vřetení kost řekne radius, takže to dlouhé nebude. Období je periodus, to už tady máme, periodus, že to je druhá deklinace. Během je per a pojí se to s akuzativem, co si naučím. A tím pádem tohle bude akuzativ během zlomeniny, čili fraktum, protože to je první deklinace. Koho čeho rádi, protože to je deklinace druhá. Periodus per fraktura rádi. Křeče svalu, křeče spasmus. Spasmus, spasmus maskulinum, to je druhá deklinace. Nerv, nervus, nerví, maskulinum, taky druhá deklinace. Ale pozor, je to v množném čísle. Čili spasmí, koho čeho, nervorum. A když to převedeme do jednotného čísla, tak to jenom převodíme v tom sloupečku. Čili spasmus, nerví, unek do co, křeč, nervu. Jo? Zlomeninu už máme. Fraktura. Nosní přepážky, to neumíme. My neumíme říct nosní. Neumíme to. Takže zřekneme přepážky nosu. Přepážka je septum, má to trošku jinou koncovku, to jsme ještě neprobírali. A když řekneme septum septí, tak vidíme, že to je zase druhá deklinace. Čili fraktura, zlomenina koho čeho, přepážky, zlomenina koho čeho, přepážky, fraktura septí, koho čeho, nosu, septí, nazí, jo, fraktura septí, nazí, koho čeho, dobře? Tak na závěr zkusíme poslední, máme tady po zápalu plic. Takže po se řekne post a post se pojí s akuzativem a zápal plic je pneumonia, čili post pneumoniam, post pneumoniam. A pak tady máme, to už pořádně nevidíte, v jazyku jsou žlázy, to je taková polověta, takže v jazyku je in, kde, v jazyku, čili ablativ, in lingua, první deklinace, sunt, jsou, a žlázy, to je kdo, co žlázy, čili první pár množného čísla, kdo, co, glandule, glandule. Glandule. A úplně poslední máme nemoci svalů, to je množné číslo, kdo co nemoci, koho čeho svalů, čili kdo co nemoci jsou mor, bí, koho čeho, muskulorum. No co jsme se dozvěděli? Dozvěděli jsme se, že pokud se naučím jednotlivé koncovky, naučím se předložky a umím slovíčka, tak to docela jde. Pokud máte nějaké otázky, napište mi je do komentářů. Naschledanou příště.